můžeme? Tak a pojď, Zení, pojď. A dýchej, furt dýchej, jo? Od začátku, od sebe začátku dýchej. Tak a Zdenku máme začátí. První disciplínu má za sebou. Podpoříme ji trošku. Tak, dobrý, pojď a utíkej, to si upraví cestou. Tak, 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 a přimáčky si k tělu. Pojď, neboj. Pojď ještě, zaber, zaber, zaber Zdení. Pohodě, to dáš, pohodě, pojď. A v klidu odlož na podložku, jo, odlož, pomalu, tak a pojď, tam oběhni. Oběhni, oběhni. Pojď. A jdeš na hammerbox, jdeš pěkně, jdeš dobře. Pojď. Uchop to a per to tam. Dobře jdeš, dobře. Pijo, Zdenko, pojď. Pojď. Nespomaluj, drž ten rytmus, pojď ho drž. A dýchej, furt dýchej, jo. Dobře. 16, 14, 18, 19, 20. Polož to tam, tak a pojď. Na gumu, pojď. Jdeš dobře, pojď. Mírný poběhní, pojď. Pojď. A nezapomeň dýchat, furt dýchej, já to nezapomínej, jo. Tak, obejdi si gumu a táhneš, jo. Tak, postav si ju. Chytni ho za spodní hranu. A pojď, a couvej. Pojď a couvej. Pojď. Tak, tahej, tahej. Tahej, ještě tahej. Ještě tahej. Zdenka se nám... Ještě kousek. Dobrý, a pojď se vracet. Pojď. Tak, ještě čtyřikrát. Dvakrát. Pojď. Pojď a dýchej, furt dýchej. Pojď. Furt dýchej. Ještě dva, pojď, zaber. Pojď. Ještě jeden. Pojď. A běž bariéře, běž. Honem, a rychle, vysko. Šup. Tak a pozvím se, prosím, Hana Skoupa. Pojď, pojď se rozdělnou trošku popnu. Zašinová se připravuje. Hopni, hopni tam. Pojď, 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 pojď. Pojď, pojď ještě. Já se taky připravuje, výborný, tak se mi to líbí, děvčata. Tak, Zdeňka si pomůže, že přijdem. Tak, a už les. Má to i... Les, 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 les. Dobře, přehoj nohu. Pojď. Dobře, jdeš, pojď. 3 minuty. Macha na branu. Pojď, pojď. Tak a bariéru má zase. A ke kopcu, jo? Mírným pokusem, jo? Jen tak, jak chce, jdeš, dobře. Dobře, Zdení, jdeš, dobře. A dýchej, furt dýchej, dýchej, dýchej. Máš pěkný čas. Dýchej, furt dýchej. Furt dýchej. Jo, nepřestávej dýchat. A v kopcu se nezastavuj, tam běž furt takovým nějakým stejným tempem. Jsi na nějakých 3,5 minuta. Jak zastavíš, nerozende se. Bafni hadicu, chytni si do jedné ruky, do dvou, jak, si, jak ti to bude chtít a pojď na kopec. Pojď. Pojď, Zdení, pojď. Pojď. No, pojď, pomalinku, klidu, pojď. Pojď, je to brnkačka. Pojď. Pojď. Pojď, pojď. Pojď. Pojď, Zdení. Dobrý, pojď, paráda, pojď. Dobře jdeš, pojď. Dýchej, a dýchej, dýchej, půl hodně dýchej. Dýchej, dýchej. Je, už běžu kuželu, 3 metry. 2 metry. Dýchej, půl dýchej, jo? Dýchej. A pojď. Dobře jdeš, Zdení, pojď. Tak, hezký. Pěkný. Pěkný. Pojď. Dýchej, dýchej. To je perfektní tempo, výborný, perfektní. Odložit. Opři si to, jo. Dýchej, tak můžeš, tak, výborně. Pojď a dýchej, dýchej a pojď na cílečko, to je poslední disciplína. Jsi na 4,5 minutách zhruba. Máš dobrý čas, Zdení. To stále to sáhneš pod 5, pojď. Ty umíš dobře motat, takže... Pojď. Dobrý základ a pak to rozejď po svým, jak to to tam potom nacpeš, tak... se s tím moc nepáraj. Tak. Pojď, pojď, botej. Až tam běží trošku větší kubička, přitáhneš a pak pojedeš dál. Pojď. Nepřitahuj, jeď, jeď, jeď. Pojď, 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 pojď.
Už máš základ, jeď! Pojď to rozjet, pojď, máš super čas! Pojď, zrychli to! Pojď, drž to! Pěkný! Pojď, půlka! 3 metry, pojď! Pojď, 3 metry, pojď! Pojď to potom přetáhneš! Pojď, Zdeni, motej! Pojď, 2 metry, pojď! Pojď! Zrovnej si ho, polož si ho na ten bok. Doprava, tak. A, no přesně. Pojď. Tu tam dáš, pojď tam koncovku. Koncovku, hadicu, zemáň už. Pojď. Tlačit, tlačit. Perfektní. A má čas 5 minut. 39 vteřin. Průběžně třetí místo, krásný čas, gratulujem. Řekni, Zdeni. Super.